Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Mé jméno je Tex a jak už na videa vidíte, jsou to debilní keci od Svitexe a dnešních debilních Texových kecách budeme dokončovat tomu farmu a budeme i dokončovat možná tunel. Ale v dnešním díle tam budu vyprávět příběh o mém začátku na YouTube. Jmenuje se to, dnešní téma je začátek na YouTube. Jak víte, už jsem tady něco zkoušel ten strom zasadit a funguje to teda. A my spočím se i dole, jak to můžeme se, já vám teď ukážu, jak to vypadá dole. Jak to vypadá a prostě, jo, je to lehké, vážně, doporučuji si to všem postavět. Pokud by to chtěli někdo stavět ode mě, tak vám napíšu nebo ukážu vám teď, jak by se to mohli postavět. Je to úplně lehké, uděláte si prostě takové kostičky různě, uděláte bloky takové lehce a prostě takhle. Tady máte vždycky nějakou tu mezeru, protože tady je chodník, který tady musí být. Mě byste asi spadli, ale tak i nevadí. Teď jako ani tak moc nevadí, protože tady tu není tak velká hloubka, že byste mohli se zabít. Ale dneska budu vyprávět, jak říkám, o tom, jak začal můj pravý YouTube život na YouTube. Jak to vám za chvilku začnu povídat. Takže, jdeme na to. Můj YouTube život. Jako každý asi dítě jsem chtěl být nějakým youtuberem, který jednou natáčí na YouTube, bude se s tím živit, bude slavný a takové další věci. Ale, jak říkám já vždycky na začátku, sláva není nikdy vše. Slava je malý kousek od člověka, co dokáže. A já bych dneska od tady tohle věc, o tady tyto věci chtěl povídat. Vlastně příběh, který se stal. Jak jsem říkal, jako každé dítě jsem chtěl být youtuberem, nebo holka nebo kluk chtěl být youtuberem. Ale každý život youtubera není tak lehký, jako začíná. Asi všichni si myslíte, že život youtubera je úplně lehký, že přijete na YouTube, dáte tam video a čau, jako jsem youtuber. Ne. Lidi, omyl. Takhle to nefunguje. Život youtubera funguje úplně jinak, lidi. Život youtubera je takový, že každý youtuber musí, teda má, jestli natáčí na YouTube už dlouho, tak asi každý ví, že je to od někoho youtuber a že natáčí jen tak obyčejně. Že to není jen tak obyčejný člověk. Ale dneska to vám je trochu jináčí doba. V dnešní době každý natáčí už na YouTube, teda na svůj YouTube channel, má každý svůj YouTube kanál. Prostě chce být youtuberem každý dneska, ale každý youtuber asi musí mít nějaké ty věci, aby se mohl stát tím youtuberem vlastně, že? Taky ne přišel na YouTube a neřekl, já jsem youtuber a jdeme na to, jo, teda. Ne. Já vám teď povím příběh, jak začal můj YouTube život. Jak říkám, každý dítě chce být youtuberem, ale co je to vlastně ten youtuber? Kdo je ten youtuber? Co to znamená vlastně to slovo? Já to vím a dneska bych vám chtěl vyprávět příběh, co se doopravdy stalo. Bylo mi teď 12 let a chtěl jsem natáčet na YouTube. Vůbec jsem ani nevěděl, jak se natáčí na YouTube, ale měl jsem kamarád, který natáčel na YouTube delší dobu. On mi říkal, ty umíš mluvit, že? A chtěl bych být youtuberem. Jako říkám, no, já jsem se teda ptal, myslíš, že jsem mohl být youtuberem? A mi říkal teda, jako mohl bys být, ale záleží, jestli umíš mluvit. A já mu říkám, jako umím mluvit, nemám problém jako mluvení. A říkal, OK, to je v pohodě, jestli umíš mluvit, tak to není problém. Já mu říkám, vážně, že to není problém, a říkám, a on mi vážně říkal, ano, není to problém, protože jestli vážně umíš mluvit, vždycky nebyl problém natočit na YouTube, ale on mi říkal teda, jestli neumíš natočit na YouTube, tak to je zbytečné. A já mu říkám, no tak dám všechno do toho, aby jsem se mohl stát tím youtuberem. A říkal, to, že ty jsi vážný člověk, který vážně se do toho, který na to není háklivý, když jako mu někdo řekne, že nepatří na YouTube. A říkám, ne, nevadí mi to.
A říkal, OK, tak já to s tebou teda zkusím. Ne. Fix. A mi teda řekl. Dobře. Za pokus to dáme teda. Dám ti pokus, jo. Pokud to dáš, naučím tě natáčet. Pokud nedáš, tak prostě nedáš. A já říkám, dám do toho všechno, co bude v mých silách. A on říkal, tak teď se mi líbíš, vážně. Já jsem mu teda řekl, že jsem moc rád natáčel na YouTube, protože umím mluvit, dělám s tím potíž, prostě vždycky jsem chtěl být YouTuberem. A mi říkal, a víš, jaké jsou možnosti, aby se mohl vůbec stát YouTuberem? Říkám, vím, jaké musíš mít mikrofon, kameru, dobrý počítač a takové věci. A říkám, to je dělaný člověk, takže já asi nebude vůbec stačit, jako když je naučím natáčet. A říkám, budu rád, když mi to naučíš, protože budu aspoň vidět, jak se to dělá. A mi říkal, OK, tak začneme teda. A mi říkal, a kde můžu začít? A říkal, no tak, ukáž mi to dokážeš, ty máš program a ukáž mi, co umíš. A mi říkal, já mu říkám, ale co je to vlastně ten program? A říkal, ty vůbec nevíš, asi, tak dobře, já ti to naučím. Tady toto je program Bandicam. Já jsem vůbec ty hra neznal, ani Fraps, ani jako, já nevím, jak se to dneska všude, jako jsou různé ty programy natáčení, ale já jsem teda hrál jenom Bandicam. A myčka teda. Tady to máš. A ti to ukážu a ty mi ukážeš pak, co s tobě je, jo? A říkám, dobře. A mi říkal, ty vážně se nebojíš natáčet na YouTube, že? Ty se nebojíš ani lidí, že by ti mohli hejtovat nebo takhle další věci. A já říkám, no nebojím. A mi říkal, no zkusím to teda s tebou a když ti to půjde, tak tě naučím natáčet na YouTube. A mi říkám, dobře. Prostě já jsem byl úplně teda v pohodě, říkám, já jsem byl úplně teda nadšený, že budu moci natáčet na YouTube. A říkal, máš jméno? A říkám, nevím, jak by se to jmenoval. Já říkám. A říkají ti kluci jako přezdívku a říkám, tak jako mám kluky, které mám kamoši, kteří mi říkají z tebe. A víš proč? A říkám, a on se mě ptal, a víš proč? A říkám, nevím. A on říkal, hele, ty hraješ Minecraft, že jo? A říkám, no hodně často, já to mám rád tu hru a říkám, tak jako, asi už vím, proč ti říkají z tebe. A on mi říkal, víš co, ty se budeš jmenovat z tebe. A říkám, tak dobře. A mám si tomu dát nějaké jméno, ještě větší a říkám, dej si tam, jak se jmenuješ jménem? A říkám Martinček. Tak si říkej Steven Martinček a říkám, tebe Martinček? To mi nepřipadalo hezký jméno, ale říkám, mě teda nezbývalo nic, já jsem ani neměl páru, že si budu říkat za 2 nějaké roky, že si budu říkat Steven Twix. Nebo že si budu říkat za rok Steven Twix. Tam ani to neměl páru, že budu nějaké jméno, ale ještě lepší. A mi říkal, OK, tak to zkusím s tebou. A teda mi to naučil, teda říkal, že dobře, tak teda umíš natočit na YouTube. OK, ale to není pořád všechno. Musíš ukázat i co v tobě je. Já říkám, to není problém. Prostě zde dával úplně natěšení, že vlastně budu moci být YouTuberem. A já jsem vůbec ani teda neznal moc jako nějaký her, já jsem znal Minecraft, to vím. Hrál jsem ještě, myslím, že CS jsem znal. Simiky jsem znal 3 a myslím, že ještě něco jsem znal. Nevím. Pokud je tam ještě více her, které jsem natáčel, tam mi napište. Jo a natáčel jsem ještě teda toho trosečníka, co si tak pamatuju a říkal, a co tak hraješ často? A říkám, Minecraft, tak proč natáčíš Minecraft? A on říkal, tak zkus to natáčet a uvidíš, co dokážeš. A říkám, tak zkusím. Jak jsem tady byla hudba, myslím, tak. Tak. A mi říká,
Tak zkus a prostě uvidíš, co to je. A říkám, no dobře, pojedu na to. A já říkám, a naučil se z toho, co jsem ti říkal? A říkám, jo, učil jsem se. A on říkal, a tebe teda ukáž, co se naučil. On teda naučil to natáčet a říkám mi, znáš všechny ty věci, co jsem ti učil? A říkám, jo, umím to, tak mi to ukáž, jo? Tehdy to byl jak kdyby test, prostě obyčejný test, jak kdyby ve škole, ale byl to test, jako jestli vážně natáčet na YouTube nebo ne. Tehdy se to vážně mi povedlo, já jsem uměl natáčet na YouTube a řekl jsem si. A mi říkal, výborně, natáčení jde, tak to zkusíme zase něco, jo? A říkám, OK. Protože já jsem se cítil, mi to stoupalo do hlavy přímo, že jako říkat si Steven Martinček, říkám, no tak jako to byly teda letní prázdniny, já jsem vůbec o tom ani nevěděl, že to budu jednou dělat v vážném životě. Tak on mi teda řekl, no v pohodě to tam naučím a uvidíme, co to je, chlapče. A říkám, no dobře, tak uvidíme. A já říkám, tak jde to, ale jako mi teda řekl, no jde to, ale musíš trošku zabrat, protože jinak sebe pořádný youtuber nikdy nebude. A já říkám, no tak dobře, budu se snažit. Říkám, dobře, beru za slovo. Jako mi teda to věřil vážně, že budu tím youtuberem, co jsem chtěl být. A on mi říkal, máš nějaké věci na to, já říkám, co jsem měl mít jako youtuber? A říkal, já, tak to budu že asi. Co musíš mít? A říkám, asi jo. A on říkal, no tak dobře. Tady, víš co je tohle? A říkám, kamera. A víš co je tohle? Mikrofon. A on mi říkal, a víš čemu potřebuje mikrofon a kameru? A natáčení a mikrofon na mluvení. A říkám, OK. Teď si musíš pořídit, máš bedinky? A říkám, jo, mám bedinky. Já jsem měl úplně teda všech, já jsem neměl mikrofon, to vím. Mikrofon jsem měl taky, ale na sluchátka. A máš sluchátka, máš kameru? A říkám, kameru nemám. A máš program? A říkám, jo mám. A já vlastně kameru mám nějakou. Tehdy jsem si pořídil kameru, ale říkám si, tehdy, já jsem vůbec netušil, že v dnešní době by se tak moje sledovanost mohla zvednout. A já nebudu jako tady demovat ten příběh, abych mi nepřeskočil něco. No teda, a on mi teda řekl teda, no dobře teda, líbí se mi to, co teď si dokázal, takže jdu na to. Druhá lekce. A říkám, druhá lekce? Jo, druhá lekce. A říkám, a co je druhá lekce? No naučím tě ty programy, jaké potřebuješ. A říkám, dobře. Já jsem teda vůbec ani netušil, že by se mi něco takové mohlo postavit jako jakož by se mi mohlo něco takové splnit, kdyby se mohl být youtuberem. No a teda on mi říká, no dobře, vypadá to dobře, a teď co? Natáče někdy více videí než kromě Minecraftu a říkám, já vůbec jsem ani teda nevěděl, že by se něco mohlo teda dosáhnout do nového roku nějakého. A on mi říká, a umíš mluvit? A já říkám, jo, umím mluvit. A on říká, OK, zkusme to teď, jo, úplně test prostě a teď říkám, ten test, já jsem úplně říkal, co bude na tom testu a takový a říkal, tady máš bedny, tady máš sluchátka, tady máš všechno, co potřebuješ natáčení a ty si vyber hry, co bys chtěl natáčet. Máš tu simíky, máš tu Minecraft, to je všechno. A říkám, tak já dám ten Minecraft, zkusím teda. A říkal, OK, tak jdeme na to. A takový já. A co teď dál? A on říkal, doufám, že jsi učil. A říkám, jo, trochu jo. A říkal, trošku jo? Co to znamená takové troška jo? A říkám, no tak jako učil jsem se, takže jako šlo mi to teda. Tak. Tak. No a mi teda řekl ještě. To už bude moc už trošku. No to jsem nechtěl, rychlostí. 2. A on
on mi teda řekl, no dobře, vypadáš na YouTube dobře, takže není to problém, takže to s tebou teda zkusím. A říkám, dobře, ukážu, co můžu, jaký mám výkon. A já mu říkám, výkon, teda jak to vypadá? A mi říká, no vypadá to dobře. Takže to můžeme zkusit. A já říkám, OK, zkusíme to teda. A mi teda řekl, no super, lepšího žáka jsem neměl teda. Moc ani teda ten kamarád naučil, protože on jako ani nechtěl moc jakého člověka učit. Byl jakby nezávislý youtuber, který jako byl zvyklý svoji tvorbu a než by jako učil. Tak. A mi teda řekl ještě, ale to video se mi líbilo, takže teď je naučím stříhat. Já říkám, co je to stříhat? A on říká, to je věc, aby se videa lidem líbily více. Má nějaký stříhací program? A říkám, A říkal, doporučuji ti takový slabší program. My teď začínali zkoušet Bandicapem, tím stříhajícím programem. A takový on říkal, ale to by šlo, ale proto to není ono. Zkusíme jiný program, já už si tady nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval ten druhý program, co mi teda doporučil ten kamarád. Ale vím, že se jmenoval taky divným názvem. Jak on se sakra ten program jmenoval, já si tě nevzpomenu asi, ale vím, že on měl takové zajímavé jméno hodně tak, program. No a tehdy mi on říká, no a teda máš nějaký programy nebo nemáš? A já říkám, nemám. A řekl bys mi nějaký jako nejlepší a nějaký dobrý program? A já říkám, doporučuji ti program, ale nevím, jestli budeš s tím spokojený. Já jsem používal teda Bandicam a on mi říkal, OK, vypadá to dobře. Tak to zkusíme teda. A on mi říkal, máš nějaké videa? A říkám, já mám vlog starý asi 2 týdny. Tak ho zkusím sestříhat. A říkám, OK, ukáži mi, co v tobě je. A říkám, dobře. Já jsem byl teda úplně nadšený z toho, že jako jsem všechno uměl a prostě. A právě v roce 2015 jsem na YouTube dosáhl, myslím, že už 87 až 86 odběratelů. Což tehdy pro mě bylo super, já jsem si říkal, wow, já jsem dobrý youtuber, budu pokračovat dál na točení. Prostě a on říkal, ten kamera mi řekl, ale Adame, já budu končit. A já se ptám, a proč ty jsi jako mě všechno naučil? A jako proč bys to vlastně dělal? Říkal, přicházejí na YouTube noví lidi, starší, zkušenější. A já říkám, no to vím taky, ale proč jsme to dělali? Když jsme zatím tak dlouho stáli, že jsme si tak hlídali, prostě že jsme na tom dřeli. A on mi říká, každý youtuber někdy skončí. A myslím si, že i ne, a on mi řekl teda jedno slovo. Neudělej nikdy chybu v tom, že ukončíš kanál. Budeš jednou toho litovat. A já říkám, no dobře, neukončím ho nikdy. A lidi. Stal se pravý opak, já jsem ten kanál ukončil. A teď si tam vás. Ukončili byste svůj kanál. Ukončili byste ho kvůli něčeho. Byl by nějaký důvod maličký nebo velký důvod, proč byste ukončovali svůj kanál, který jste si vlastně jakby
založili, které jste vytvořili, prostě, které jste měli rádi, nebo já nevím, jsem to řekl. To se ptám já vás. A on mi řekl, jednou, až bude starší, teda já jsem měl 12 roku, jo, kdy nebylo víc ani míň. A on mi řekl, až ti jednou bude 12, teda až ti jednou bude, až budeš starší, tak pochopíš, co je dřina na YouTube. Já říkám, jako mrzí mi to, že s tím končíš. A on mi říkal, jednou budeš vidět, co to znamená YouTube. Jaká to je dřina, takové věci. Budu dál pokračovat v tom, co jsem naučil. A teda já jsem mu to slíbil. A dodnes, lidi, dodnes jsem neudělal tu věc. Já jsem mu slíbil, že na YouTube budu dělat dál a dál a dál. A pořád dělám. A proto já se vás chci ptát. Jestli by někdo tady z vás, někoho jako z youtuberů nebo fanoušků mojich udělal to, co jsem udělal já. Jestli by ukončil kanál, nebo neukončil. To se ptám já vás. Já jsem si jistý, že by někdo to udělal, ale já jsem si i jistý, že by to někdo odmítl udělat. Protože vlastně kdyby to byla jeho tvorba, kdyby to byl jeho život, jakože o to baví a prostě, že má s tím zkušenost a že chce to dát dělat, tak proč to ukončovat, že vlastně? To je otázka, že? Právě pro vás někdy těžká. Ukončit kanál nebo neukončit kanál? To je právě to, co já jsem teda udělal. A jsem neudělal na své, já jsem to měl taky teda své důvody, které znáte asi. Jestli to nikdo nevěděl a nepochopil, proč jsem to udělal, tak jsem to udělal z toho důvodu, že to. Tak jako ne, že by mě to přestalo bavit to trošku, ale že jsem to vzdal kvůli toho, že už jsem nevěděl, jak dál mám pokračovat na YouTube. No, pokud tady někdo z vás je užitečným youtuberem a baví ho to, lidi, já vám přeju hodně štěstí na YouTube, protože YouTube má pro vás vždycky že jestli chcete, máte dobré kamarády a natáčí na YouTube, tak je poproste, protože vždycky se říká, neodhazuj člověka, který ti chce pomoct. Bude ti vždycky pomáhat. Kdo ti vždycky pomůže na blízku. A já vám řeknu, tehdy ten kamarád mi pomohl. A já jsem dneska, pokud dneska tady na toto video se bude koukat, tak bych se mu chtěl strašně poděkovat, protože jedině on mě naučil na YouTube. Nikdo jiný by asi teda v tom roce mě nenaučil na to, že mě kromě něho. Si myslím teda. Jo, takže jestli dneska tady se tohle video budeš koukat, tak já ti děkuju. Děkuju ti jménem asi všech, protože kteří odebírali tu YouTube channel, tak myslím, že i můj channel, jestli odebíráte, tak děkuju, protože se dáváte mi pořád tím najevu, že vás ty videa baví. A to mi baví s váma, protože vlastně, když vás baví ty videa, mě to baví s váma. Protože vy mi pořád ukazujete najevo. Každý den mi ukazujete najevo, že vás ty videa baví. Jo. Takže nechůž. No a teda já nevím, co jsem dneska už takhle řekl, protože vlastně my jsme dokázali za to, já vám teda chci poděkovat, co my jsme dokázali. My jsme dokázali si, vy jste mi pomohli dokázat plnit věc, která byla pro mě nejtěžší. Dostat se na 100 odběratelů, lidi bychom to dokázali a tím všem, kteří to dále a dále sledují a sdílí můj kanál. Těm strašně a strašně moc děkuju, protože vidím, že mi pomáhají a že chcou, aby ty videa vycházely a pořád aby měli nějakou lepší grafiku a pořád, že se to bude vylepšovat a vylepšovat.
to už dojde jenom na času. A vždycky už jenom nám ukáže ten čas. Kolik nám tady času ještě zbývá. A já si myslím, pokud bude natáčet dál na kanále, tak nám pořád budou přicházet nové lidi. A myslím si, že noví lidi vždycky tady budou mít rádi. Pokud máte kamarády, kteří mají rádi Minecraft, lidi, volejte je, protože já si myslím, že každý člověk se hodí. Nikdy nebudete na tomhle sami. Vždycky vám někdo pomůže moc. Jako já jsem si splnil svůj sen, tak myslím, že někdo a jiný může zase někomu. A jenom tady nechápu, protože teď čistá voda. Není truhle, že? Já nebyl tam truhle. Jde tady teče odtud. Tak. Aby jsem vám tento příběh zkrátil, co se vlastně stalo a co všechno tam bylo, tak všechno je pravda. Nic nejvymyšlené, nic nejse jako vypaplané, jako nebylo sestřelené. Všechno toto, co jsem tady řekl, je pravda. A Vítor mi to naučil. Naučil mi to váš kamarád. Modrá popelnička, dneska už si říká Blueby TV, ale teda mi to naučil on. Všechno, co jsem od něho získal, je od něho. Takže jestli dneska Alexi nebo jak mu říkáte vy mu musíte říkat pan Blueby TV, ale já mu říkám Alexi, takže Alexi nebo pana Blueby TV. Já vám strašně moc děkuji, že jste mě tehdy naučil na ten dělat. Pomohl jste mi a já bych vám chtěl taky poděkovat za tohle, co vy jste jsem dokázal. Vy jste, jako i vám fanoušků nemyslím, že jsem vám nechtěl poděkovat. Vy jste mi pomohli zase dosáhnout 100 odběr, to, co vám děkuju za každou ten odběr, jsem něco řekl krásného od vás. Ale myslím si, že největší díky má tady pan Blueby TV, protože ten mi pomohl vlastně s mým kanálem a to je přímo hra. Že zase po roce zase po roce novém, po starém roce, která jsem ještě řekl, že budu dál natáčet na YouTube a to mě přesvědčilo k tomu, že už zase budu vycházet. To jsem vás teda přesvědčil k tomu, abyste znovu odebírali kanál a prostě dělali další takové věci. Lidi, já mám tady chuť teď brečet, jako rozbrečet jsem video, protože vlastně mi teď bylo dohnal slzám, co jsem tady musel teď říci. My jsme za celé 3 roky dostali 100 odběratelů. Je to maličko, jako, je to hodně a je trošku maličko pro někoho. Pro někoho je to málo, ale pro mě to je hodně, protože dosáhli za 3 roky mým úspěch. Dosáhli jsme moje přání, co já vám všem děkuju. A já nevím, co vám říci. Jako já bych vám strašně moc všem, kteří tento kanál sledují a dále ho budou sledovat nadále. Jsem chtěl strašně moc poděkovat, protože vy všichni se mi dokázali otevřít oči a říct si, Steven Dixie, neukončuj kanál, jsi dobrým youtuberem, neděj blbost. Ano lidi, dokázali jste to a já jsem to dokázal sama na začátku. Takže kdyby náhodou neviděl, ups, kdyby náhodou neviděl vlastně, proč jsem to udělal, tak teď už dneska to ví. Takže dneska jste se dověděli další příběh mého kanálu, nebo hledá, že z mého života. Takže trošku pomůžeme tomu koníčku. Pomůžeme tomu trošku vyrůst.
Jo, jako tady jen to trochu pomůžu porůst, ať to mám něco. Aspoň. A myslím si, že nové nápady vždycky přijdou nějaké. A já myslím si, že za další svou kariéru na YouTube, co už dělám v další dobu, jsem dokázal hodně věcí. A myslím si, že nebyla by chyba velká to udělat, to co jsem udělal. Se ukončil to. Na to bych se vám už došlo, takže to fakt musím si prostě samo najít. To nevadí vůbec, ale já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, protože koukejte, my jsme dokázali za celý svůj kariéru jsem dokázal znovu oživit můj kanál a znovu s ním pokračovat. Tady tam ještě tohle. Skočím pro dřevo, skočím pro tu, jak jsem skvělý, tady to jméno. Skočím pro vodu, ať to může tady zálít. A bude konec dílu, protože vlastně ještě tady něco podejme, zasadíme možná a máme dokončeno, jak kdyby pomalečku máme dokončenou svou farmu, jako já ji nebudu dělat na kamerou už, ale budeme ještě něco dodělat na Roblox, možná ještě něco udělat na Robloxu, možná jestli byste ještě něco chtěli od mě vidět. Najdete mě ještě do celých, najdete mě do 7 hodin ještě na Facebooku nebo na Skypeu, můžete si přidat do Steven Twix. Takhle. No prostě super, já si myslím, že to, co jsme dneska udělali zase, že jsme ráno natáčeli díl 36 a teď natáčíme jako jablíci, to taky jako super, myslím, že nápad jsem myslel. Pardon, jsem zbytnul. Pardon, omlouvám se. Tak, a myslím si, že jako za to, co jsme dokázali za ty 3 roky, je super. Pokud někdo by si chtěl postavit tady tu svou farmu, postavte si, protože já vám řeknu, je užitečná, lehká a nezabere hodně času. Jako některé zabere hodně času, ale já to dělám na 2 díly. Takže ještě možná v příštím díle, možná tady něco budeme ještě dokončovat. Uvidíme. Možná zítra bude ještě Minecraft versus Roblox. Ale to by nevěděl, tak mám ještě máte i teda na mém kanále a vychází teď už Roblox, bude vycházet, takže můžete se koukat, bude to super. A já si vyskočím ještě pro vodu. Vlastně nevím ani kam šel náš ten pes, který jsme měli vlastně tam v tom díle, v tom 36. A tady on vlastně tady sedí, já jsem vám ani neřekl, jak jsem mu dal jméno, já jsem mu dal jméno Karolí. Takže to je pěkné jméno, jako je to holka, ale je to pěkný pes. Jak to ještě jako, vodu pak naplníme, takže to nechám. A tady jsou ještě nějaké kybele, takže dobré. A kolik vlastně je celkově? 31. 16:31. Tak co dáme ještě nějaké pár věcí, postavíme tady. A ukončíme díl. Asi protože už to bude tak, jak kdyby všechno pomaličku. Takže, já si ještě dám, a víte co, už to nechám na příští díl, protože já si myslím, že za celý tento díl jsem ještě sakra. Jsem chtěl všem poděkovat za to, že zase slednuli moje videa a jako myslím si, že ta stromová farma je super, jako až to bude zase fungovat, až to bude celé, jako tady dám ještě věci, jo, které budeme potřebovat zase v příštím díle. Možná zítra to budeme natáčet, možná příště, uvidíme. Vždycky říkám, že nikdy nevynechám nějaký projekt, který bych jsem nenatáčel. Takže vždycky bude nějaký projekt pěkný, který bude natáčet, dáme mu maso. A myslím si, že jako stromová farma, která jako se vám pěkně povedla, protože koukejte jo, máme tady v půlce, máme jednu stranu hotovou a už tam vyrostla první dříva, super. Super lidi, tak to super, vážně.
vlastně ještě pak uvidíte pár věcí, buď to uděláme pistolonama, nebo to bude padat přímo do čestech tady, ale si pak jenom proto přijdeme, takže sakra. Jako vždycky se zraz bouráme a vždycky jako rozpadne tady, uvidíme, prostě uvidíme už do příštího dílu, nebudu už to tady moc tak komentovat, protože jako už to tady nechám takhle. No. Já mi to trochu potřeba tady osvětlit. Tak. Myslím si, že jako za tu dnešní díl, co jsme zase tady stihli, ranní a i večerní ten díl, už skoro tak jako, myslím si, že tady ta farma bude vlastně super, až to bude fungovat. OK, lidi, já asi toto... Teď si chci tam chci vyškrábat z toho. No jo, použijeme mu, jenom jsem se potřeboval tady vysmrkat na chvíli. Kde šel? Vidíte ho někde? To teda nevidím. Víte co, pomůžeme mu, on je tady, že vlastně asi. Jo, on je tady. Jej kámo, ty mi to tady musím rozbít do tebe. Holka, ty mi to tady selhala všechno. Přístroje se mi selhaly, ty do tebe. Nevadí. Opravíme to teda a je konec dílu. Protože vlastně už máme tak kdy všechno. Tak. Znova. Tak, kde je ten pisek? Jako dělat si srandu, on jako bude top trajda mezi těma. Víš co, jdeme? Pojď, pojď. Pojď, Karoli, pojď. Tak. Já mám mu ještě maso. Jsi tu? Jsi. Tady jsi, holka. A, máš maso. Ne, já jsem ty věci maso. Toho jsem ti ještě dal. Profejska. A já si myslím, že už dneska tak... Sakra. Já si myslím, že už tak dneska, jako kdyby to bude tak všechno, protože vlastně, víte si, dokončili jsme dneska úplně jak kdyby už pomalečku celou farmu, máme jednu břízu, myslím, že už i dvě. Počkejte se kliknu. Jo, mají dvě břízy a plno dubových stromů, což je už super. Tady mi Karolí kouká. A já si teda s vámi loučím z dobrých keců. Pokud ti video líbilo, hoď like a Facebookové stránky a všechny stránky jako je Facebook najdeš v popisku videa. Já se s tebou loučím, doufám, že mi hodíš like a pokud si video líbilo, hoď like. Pokud tady bude 15 zhrnutí, tak budu rád. A já se s tebou loučím a čau.